Postartován Dečka Černá se čtverkou běžící Escape, Escape Blue North, ale nevydržel to dlouho, šla Dečka, Dečka žlutá s pětkou běžící Catwalk Inventum. Catwalk Inventum na první pozici, na místě druhém vidím Dečku modrou, to je s dvojkou běžící Laura Vlata, tak jak vypadl do běh desítka. Pětku jsem já viděl před dvojkou, těsně, ale viděl jsem 5-2 já. Jak to viděli žiry, to je důležité.